Dneska bych vám chtěl ukázat, jak šeredně udělat brambory v mikrovlnce. V mikrovlnce? No to snad ne! Nejvíc na minulém videu o mase mě zaujaly komenty, proč jsem bez trička. Takže bych vám to neměl odepřít znova, že? Můžete se ptát znova, jak je libo. Dneska, pokud vydržíte ještě díl, vás čeká ještě jedno extrémnější překvápko, u kterého se budete ptát, proč je v... Jdeme na to. Takovýmhle hrnci si to umejete, abyste šetřili vodičku, pořádně to očistíte, vydrbete, abyste nepopali hlínu. Já to neloupu, protože jsem líný prase. Až se budete všichni ptát, proč to neloupu, tak znova říkám, protože jsem líný prase. Tak tuhle tu část asi přeskočíme, prostě jednou rukou to nezvládnu. Krásně nakrájíme každý brambor na slabý plátečky, ať to netrvá moc dlouho. Rovnou je hážeme do plastové misky, která nemá díry, aby nám z toho nic nepadlo. Dáváme to do pytlíku, protože potom to takhle zavřem a ono se to udělá rychlejc, o pár minut. Doporučuju, pokud teda solíte, já solím, tak po každý bramboře tam trošku crknout, aby to bylo průběžně, protože děláme bez vody. Zelený kusy nezapomeňte ořezávat a nezapomeňte po každý bramboře a po solení tam cvrknout trochu vody. Stačí jen takhle lehce, aby to bylo vlhký. 1,6 kg brambor je vevnitř. Sáček jenom takhle zabalíte. Přikrejete pečlivě. Vezmete. A kurva. Wow. Dáte do mikrovlnky. Doprostřed, možná o kousek víc, tak zavřete a naštelujete 16 minut. Pustit. No a takhle to máte. Mezitím se můžete jít vomejt. Vykadit. Vyčůrat, proběhnout. Za 16 minut se vrátíte. A máte všechno suchý, nemusíte nic mejt, nemuseli jste čekat, než se vám něco začne vařit, nemuseli jste vůbec nic řešit. Prostě jediná nepříjemná věc je to nakrájení, pak to tam šoupnete, děláte si, co chcete, přijdete, nakonec vezmete a žerete a pak žerete. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Takže už jsme zpátky, jsme umytý, brambory máme naložený a můžeme jíst. Každopádně, já mám vyzkoušený, že v mý mikrovlnce se to prostě za těch 16 minut udělá, je to v pohodě. Vydejte pozor, musíte si vychytat svoji optimální dobu, může to být 17, 18 i víc minut. Pokud i tak to nebude dobrý, nechávejte to třeba 2-3 minutky odležet v tom pytliku, taky to tomu trochu pomůže. Aleš Lanka a další hnusárny online. Dobrou chuť.